Promiňte. Co? Já chci taky červený. No ty mi to dáš. No. A to, já to dám Kristýnce. Komu to? Kristýnce dáš, dobře, dej Kristýnce. Kdo chce ještě dortík? Já nechci. Já taky ne, já si dám kafe. Kdo si dá dortík? Taky kafe dortík. Kam jdeš, zapalit si? Ty toho dáš si? Malej. A jak si kalhotky ty panenky? No. Jo, půdko. Ty si nekouřil. No, lyžoval to. Lyžoval. Nekouřil jste hned, co se kecal. Táto to snižoval. Já se snažím, to jsem se jeden čas snažil přestat. Já vím, že se... No. Ne, kouři, ty si přines jenom dvě říšky, jo. Ty si děláš srandu. Jsi holka. Ale já to si dělá prdel. Co kde máš ty? Táta ti přinese. Marunko. Mám, ale já jsem je tam máma, já tam mám, tady, ale jsem je rozdala. Já jsem je rozdala. Oni jsou tam v tom příborníku, to je prostě to je... Já nemám vůbec jíčko. Budeš jíš taky. Se klid. Když jsi vyspinkala, viděl. Máš tady rodník, pojďme. Já nemám vůbec jíčko. Lžičku nemám. Tak si dones. Dej lžičku, prosím tě. Co řekneš? Jestli vemte ty princeznovský, jste ty princezny, když tak tu mám vidličky na... Vemte si princeznovský, tyhle nevadí vám po dětech oslintaní. To ještě puse snad neměla, ne? No jedna jo. Tady jsou i vidličky, takže tu, ty mami dáš si, dědo, dáte si. No vidíš, to spadlo tu to na. Ježiš, ty tě to. Ty tam radši neleze, nebo se žádné do hlavy o stůl, vej? A dalko. Puk. Takhle se mi a to stejně, ale tebe z blesku? No, já natáčím. Dami. Jo, aha. No. Ty natáčí. Máš pěkný ruce, jak no. Ještě dědečkovi. Ty jen do chceš dort?